Pozo, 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 nemačka, nemačka, nemačka. Vidi da skrabiti. Pozo, pozo. Vidi da je to skrabica. Svič, to je autičko. No. Raz, dva, tři, teď. Máš nějaký talíř velký? Tady je podhuštěný, tady bys to měl připumpovat. Tady to taky, no. Ale je to stěrače. Stěrače, no. Jo, jo. No, jo. Ale neprší než to je dobrý tvár. Jo? Mňam. Mňam, teda. Nechám to na tom. Řekla jsem, že mašina už byla dvakrát, tak ať změna. No jasně. A to je dobrý. Děláš svíčky, ale svíčky se prodělávají. To dělala, no, co jsi dělala sama, nebo jste takové udělala? Ne, udělala. Jsou tam i svíčky. A když jsi dělala? Když jsi dělala? Když jsi dělala? No dělala, no, dělala. A hlavně bosí hnízda. No, dělala. A mě Štěpánek říká, kolik ti je? Kolik ti je, ukáž? Kolik ti je? Ukáž nám to. A kolik je to? A kolik je to, řekni. Čtyři. No a řekni, kolik to je. Čtyři. No, čtyři. No to je krásný. Počkej, Rádku, ať si tě vyfotím. A to znamená, Štěpánku, znamená to, že už jsi velký kluk? Hele, znamená to, že už jsi velký kluk? Tak bacha na to. No, už nemůžeš tolik zlobit. Jen tak něco neodpustíme. Mami, jako... Aha. My to za chvilku už spíchneme. Na druhou stranu. Jo. Svouknete, ne? Vy to pak svouknete. My to svoukneme, že jo? Až to bude hořet. My to svoukneme, že jo? A nejdřív to musí hořet, víš? Ano, vy to svoukneme oba, jako minule, že jo, minule, když to tady... Společníma cílama to svoukli, jasně. Tak taky oba svoukli a je to... Já jsem vypnul to z toho kafe... A máš čtyři svíčky? Máme. Já mám ještě. Babi všechno zařídila tentokrát. Jsem to pěnul, že minule měli nějakou pohřební svíčku na tom, nebo co to bylo, tak se... Jo, to bylo takový, ano, jak se dává na hřitově. Máme už. Jakou pohřeb jste měli svatý, ne? Ne, když jste měli jednu takovou pohřeb. A ti to nesmíme spolu právě. Pozor, protože ona jedna chyběla, nebo jak to tam bylo? Jo. Dáme to tam. A ti to nesmíme spolu? No jasně, to tam. To je úplně na to. Vydrž, ale Štěpánku, až budou čtyři, víš? Aha. Aby to Štěpánku bez si zase... Musíš vydrž, až budou čtyři, zatím jsou jenom dvě. Jsou čtyři. A kde vidíš další? Už zase budou Vánoce. Počkej. No a ještě jedna, ne? Počkej, Běžko, a ty se strašně na mě nacpal a já teď nemůžu tam napíhat. No protože... Už to bude, už se nemůže dočkat, viď? Děkuju. Já jsem byla rádi. Už se nemůže dočkat, viď? Tak pojď. Tak teda. No pozor. To byl fofr. Teda. Já jsem to neviděl. Tak ještě jednou. On to neviděl, táta. A ještě to... No, co? Jsi to nafilmovat? Jasné. A nafilmovat?